ještě jsem chtěl požádat na začátek tohle představení našeho zvukaře Láslo. Potřebovali bychom tady líp slyšet. Dobrý, děkujeme. No, my jsme se to snažili rychle vyřešit. Stabilně už s náma hraje Michal Lovotný. Michale. Už si hrál na druhý s námi? S vámi ne. Jo, jak to řekla, mohu by být s vámi, ne, ale jinak, jo. Takže na mé popravdě odpovídám na otázku? Prosím. Ne, jestli Richarda štve, že popravdě odpovídám na otázku. Ne, ale ty jsi na to Richarda, ne? Richarde, tebe štve, že popravdě odpovídám na otázku. Ne, ale jakým tónem, vole, se mnou můžete jako všichni, ty vole, i doma, vole. Já s tebou myslím. Já jsem lidská bytost, ty vole. Ne, necháte si to na detektor, jo? Tak, a teď zabiju člověka, který přijde sem k nám. Teď zabiju čtvrtek a obrazně začíná. Neslyším nic. Našel to ještě trošku? Ty vole, ten na Machlovovi. Ale já jsem tady, jak leta jsem s tím nejde. Můžete už je rovný. Já se neslyším mimochodem. Ale fakt, jako. Tak ještě jednou, jo? Teď! Jak se říká, verbálně zabiju člověka, který sem přijde nejvyšší. On to netuší, co řekl. Dnešním večerem nás bude provázet Petra Špalková! Abyste věděli, Petra s námi vystupuje. Samozřejmě netušila, že řeknu tohleto, ale buď klidná, že tím, že nemáme to hárka, víš, takže bys to celý teda jako uváděla, tak na zehle hrách se vyznáš, naši, ty pravidla ne. No, jasně. Jo. A to by si snad dělal, že bych to moderovala já, že ne? Máš pravdu. Ne, budeme to dneska dávat mi takhle, no, tak jste schodil k tomu, samozřejmě můžeme dávat, co chcete, vy ty hry, některý máme záloze určitě. Ty vole, já jsem se nastal na začátku, a jsem se na konci. Těpadá, už je pítelo, že do tomu patří prostě, ne? Hned na začátku říct si, nebojte, party bude. Jo. Ale začneme party později, jestli ne. Takže, jestli chcete, zvěte, co... Party. Necháš ho stvičit, ne? Já si myslím, že byste se za ty prachy zasloužili vidět i jiný hry, ale jestli se rozumíte. Mně to je jedno, já si pořád užívám samozřejmě. Navíc mě to baví, protože já vím, kdo jsem. Seznamka! Seznamka je stejně, akorát nehádám věc, ale idioty. No, myslím, že tak jako obvykle takhle začínáme, takže můžeme dát takovou tu hru 3, 2, 1, asi ne. To je, už to asi budete znát, to je o tom, že my se pokusíme odvyprávět nějaký příběh nebo nějakou událost, tím, že k dispozici každý máme kontinuální tři slova, na to pak dvě, pak jedno. Tak teď zbývá jenom říct si, co bychom se měli pokusit odvyprávět. Koha nic vydělá. Nějaký příběh, jestli se vám třeba osobně něco stalo, nebo... Třeba to věc, Marče. Mě dostal výpověď z partičky. Cože? Mě dostal výpověď z partičky. Já to se nestalo. Ty vole, jen to přivolávej, ty jo. To je zlý člověk, vole, ten je taky na materiálu, to je tvůj ráda, vole. Mě dostal výpověď z partičky do boku. Ty vole, ne, ale to čas mi... Ale potřeba, a to tu novotní třeba. To čas mi kuchu tak nebudí, ne? Je to jaký nějaký příběh? No, napadá vás něco. Boha, to nikdo neví. Slaví narozeně. A co to? Můžeme dát oslavu narozeně. Něčí. Pan Novák slaví 50, 60 dny. A čeká na něj celá rodina, se k němu se jen sjede.
A Bohák slaví narozeniny. A není tu. No ne, já bych do toho natahal tyhle osobní jako... Vy jste si jede celá rodina Bohák, tyhle... Cože? On tam někde vzadu, co? Kyně zvolené prezidenta? Ne, kluci, není to možný. Není to možný? Podívej se, přikolivý technici, tři mušketíry, celý sametem, celý pešky berec, jsou řídlý sametem, nevím, co s tím dělat nic. Zuda ten samet, vole. Máme pohodku? Ne, ne. Odkud jsme se všechny? Z vršky, vole, v chodníku. Myslím, že tady máme jednu bednu a tam máme druhou. To když přidám, tak to celý rozdíl. Tak je to bude lepší. Ne. Všechny samet. Já se stoupnu, to je jedno. Takže já jsem prezidentem, jo? Teda jste si vymyslili. Dej seš, Keňu zvolili prezidentem. Je to? Jo. Ještě musí schánět ty podpisy samozřejmě. Já, tyhle věci. Jseš nováček, já to budu učit. To se mi líbí, tylo, mi se líbí strašně. Já mám dobrý začátek, ale. To už bylo za slova. Fakt mám dobrý začátek. To je jeden, tyhle. Dobře. Demokratická republika Kongo. Jsi v pátek. Udělala takový zvláštní zasedání. Rozhodli se. Pana inženýra Genzera. Do hlavního města Maďarské republiky Budapešti. Aby mu oznámili. A předali čestný slovo. Vyznamenání za střelbu. Bohužel ten den Věňa do peřiny nestřílel. Měl na práci... takovou pěknou blondýnku. Která ho nechtěla. Vystoupil z bagru. Trička a trenýrek. A ukázal takový recept na míchaná. Recept ze dvou. Znovu se načernil, aby zapadl mezi... kolektiv. Zeptal se... o jeden černo. Chceš jet do... Konga se mnou? Strašně rád pojedu. Ale potřebuji k tomu...
dvě slova. Tvůj souhlas. Moje vole. Co lice byl ten černo, se tě zeptal, jestli s ním pojedeš. Ty jsi na to řekl, že budu tvůj souhlas. My jsme nebyli domluvený před ne. Ale on se tě zeptal, proč myslíš, že jsi tě ptal? Ty vole, ty si myslíš, že rozumím nějaký účet takový, který je skonga, vole. Proč se snaží jako budoucí prezident být hodně diplomatický. Dvě slova. Se mi zeptal, pojď, vole. Bez letenky, ani... Bez letenky, a ne, ne... Kdo to říká teďka? A já vím, ale... Vole, bez letenky. Říká to Liberace, nebo ten... Vole, vím, bez letenky. Já si zvůl, já jsem nebyl hodně, není letu. Půjč mi. Peníze na... Hamburger v... Pepřové omáčce. Říkal Černo? Říkal Keda. Dobrou chuť. Richard si. Velmi pochutnal. Já znovu. Já nevím, co to dotaz. Prezident Kouka, vole, já má, se to vole, nováček, vole, zatím tady žere hamburgery někde nepopadl, vole. Znesl dotaz. To, co potřebujete v... neděli. Je. Kostel a... Postel. Černochovi jako ty řeklo? Dal mu upomínkový předmět. Stupené pádlo. A taky pusu. Počkej! Velkou! Můžeme se domluvit na to, že toho Genzera dopravíme, kurva, ty vole, toho kouka. Je prezidentem, jak jsi si přál. Ano, je. Ale už mám pádlo, ale nemám kránový, vole. Pusu, velkou. Když? Tu. Náhle? Přiběhl. Velvyslanec. Konžské republiky. Tu. Máš. Vízu. Odleď. Rychle. Prosím. No. Prosím moc k... Kurva. Prosím moc k... Nás. Jo, prosím. Nám. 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 Už jsme říkali do... Koka. Rychle. Chce. Přiletěm. Jo. Tak. Ač. Letí. Vedro. Richard se točil jako kolo od vozu. Elektrika. Zpomala. Zázrak. Volby. Dopadly. Výborně.